Michal Maják vstoupil do politiky již v roce 1998, kdy byl zvolen zastupitelem a radním v Jiříkově. V tomtéž volebním období začal působit jako místostarosta a krátce i jako starosta. Toto krátké působení ve vedení města však zanechalo silný pozitivní ohlas a viditelné výsledky, že v následujících volbách již stál v čele své vlastní kandidátky a se ziskem 47% hlasů znovu obsadil funkci starosty, v níž se trvává dodnes. Dlouhá léta se věnoval svému oblíbenému sportu, fotbalu. V současnosti zastává funkci předsedy tělovýchovné jednoty Spartak Jiříkov a je členem výkonného výboru okresního fotbalového svazu Děčín, kde předsedá sportovně technické komisi. Michalu Majákovi nejsou věci veřejné lhostejné. V roce 2011 byl zvolen do čela dobrovolného svazku obcí Sever. O 3 roky později stál u zrodu Sdružení pro rozvoj Šluknovska, kde až do současnosti působil také jako předseda. Vždy se snažil zapojit do obecného dění, ať už na radnici nebo ve sportovním oddíle. Stejná snaha ho přivedla k práci ve Svazu měst a obcí České republiky. Od roku 2003 je i členem jeho kontrolního výboru. Díky svému odpovědnému přístupu a kontinuitě práce se stal nejdříve místopředsedou a od roku 2015 předsedou tohoto orgánu svazu. Za jeho dlouholetou službu veřejnosti mu jistě patří velké poděkování.